Rada hlavního města Prahy vybrala dodavatele na rekonstrukci splaškové kanalizace v Praze Suchdole. Pro tuto městskou část je to velmi zásadní projekt. Suchdol je jedna z velkých oblastí v Praze, kde chybí kanalizace ještě stále a my se snažíme tam tuto technickou vybavenost doplnit. A tady v té lokalitě Výhledy by mělo dojít vlastně k výstavbě a rekonstrukci splaškové kanalizace. Tady se je to jedná o vlastně rekonstrukci kanalizace, která byla postavena v 30. letech, když tohle sídliště, tato část obce vznikala. Ta je už dožitá, netěsná, nefunkční, takže je potřeba ji obměnit. Rekonstrukce kanalizace, která začne ještě v letošním roce, si vyžádá řadu dopravních opatření a uzavírek. Zároveň s tím je k tomu nutné připočítat, že bude probíhat i rekonstrukce ulice Kamícké. Jedná se přes 800 metrů rekonstrukce kanalizací, takže je to poměrně rozsáhlý. Bude to znamenat velké bagry, velké stroje v ulicích pro ty lidi konkrétně, vždycky v tom úseku to bude velké omezení, nedostanou se auty ke své nemovitosti. Investorem je hlavní město, tak začít by měli asi do měsíce, tak jako jsou ty pravidla za ty zakázky. Tak z hlediska uzavírek v rámci ty rekonstrukce Kamický bude určitě několik týdnů vlastně úplně uzavřen výjezd ze Suchdola směrem do Středočeského kraje a nebude žádná objízdná trasa po Suchdole, jako to bylo v minulém roce. A v rámci té kanalizace tak ono to je trošku vedle, takže si myslím, že se to podaří poskládat tak, aby se to nějak moc neolinovalo. Rekonstrukce splaškové kanalizace si vyžádá náklady přes 11 milionů korun a dokončena by měla být na jaře příštího roku. Milan Řepka, Televize Praha.